Čau, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z golfu. Je to opět sestřih ze záznamu ze streamu, kde nás bylo tentokrát 7 a vlastně 4, jestli se nepletu, tak byli z vás. Kdokoliv si s náma může zahrát na streamu, jsme za to moc rádi. Helejte se, nebudu zdržovat, pojďte, jdem na to. Čau, já jsem vyskočil z mapy. Tak to bylo moc, dobře, rozumím. Ne, málo. Ale, já jsem měl nějaký díry. Sakra, dochází mi telefon. Počkej, říkáš, že to jsou jiný díry, než se skončil já. Ne. To už jo, vy jste skončil úplně jiný díry než já. Já jsem skončil až tam někde dole. Tak to si asi skončil dobře. Protože já s Tomíkem držíme poslední místo. Kluci, písek. Hele, boulík. Pánové. Co byl? To byl? Boul. No, už jsem chtěl řvát na boulíka. Nechá se to na dva, pánové. Jo, to jo. Kdybych neskoušel spin, tak jo. Ne, nezůstanu tady vyset, žena. Tak já jsem dal až na 4. Dobrý, na 4. No, sousede, ty jsi byl taky v jiné díře úplně. No, já vím. Tomíkovi se nějak nedaří dostat. Musím rychle zdrhat, ať mám šanci. Poulík to hraje na rychlost. A to mi jde hodně jako opatrně, taky decentní rány. By nepřestřelil, no. Pojďte si na to. Kája s Boulíkem, hele kluci, vy jste nějak vepředu. Zase. Tak druhou asi jako přímě nechci. No teda toho tunelu, no. Ten můžeš spadnout taky úplně jinam. Já jsem úplně v jiný díře, kluci, já jsem tam na 2. Já jsem někde v lávě. Albatros. Tak já jsem Michal spadl taky do lávy. Ty jsi nějaký prnící. Tomík taky. Soused taky. Kluci, kam se to dostáváte? Já nevím. Pojď, jo. No. Nice. Boulík na 4. Michal, tady je připravený tu mikrofon na začátku. Ano, já to zkazil. Já díky Boulíkovi jsem se tam dostal. Není zač. Ale to je dobrý, to se mi líbí ta mapa. Mě ne. Tomík asi má rád lávu. Že tam asi po třetí. Co se tam jde taky. Ty krás. Ne, to je smůla. Ty jsi na začátku. No jsem, no. Je, počkej, já jsem koukal na Tomíka. Kam to střílíš? A Tomík to možná i dojede, ne? Prožávaj se kvíra, že má rád lávu. Má rád lávu. Ty jsi naproti tej trubce, ty vole. A já se stejně jak do ní nechci. Jsou se 2,5. 2,5 píše Boulík. Mimo jiné, já jsem se dostal úplně do jiný díry, jo. No, už zase se bojím, že by jenom poupal. To už je dávno. Ty jsi to nestih? Ne. Oh, soused je 19, ježišmarja. Když to dáme takhle přímo? Když to dáš přímo, tak někam dojedeš. Jako mi se sousedem. Na Karle! Ne, breč.
Ne, já to přestřelu. Já taky. Stejně jako Kuba. Ještě jsme se sousedovi strčím a ono prd. No, už jsem chtěl nadávat. Kde je Bohlík? Bohlík je někde v prdce. Dobře proletěl. A zase se vrátil. Aha. Ale ty... Nějaký bugle, ne? Ne, to je asi nějaký, že ho to vytahuje nahoru. A je asi bugle, no? Zase se chvíme koupat takovně. Bug. To mi zrovna u Bohlíka mrzí, protože zrovna Bohlík jako to válí. No právě, já jsem měl aspoň konkurenta. Tak kde je Bohlík tady, ne? Není? Tady, ale už proletěl. Tam už. Už je tam. Je to dobrý. Bohlík cíle na 5. To je dobrý na to, že jsi byl v bugu. No. No, ale furt druhý, to je krásně. No jsme tam 3 na druhém místě. Nevím, úplně se nejsem jistý. Nedělejte to. Země, lávo. A jo, ono se to jako nechá, ale musí to. Jo, na 3, paráda. Já na 4. Tak je na 3, asi s někdo nevystrčí. Třeba Kája teď, děkuju. A seš díře, seš? Jsem díře. Hele, Bohlík se propad. Já jsem furt poslední. Nedávajte plnou. 3? Tři mi někam trefili. Tak 3 asi nechceš. Proč poprvé ne? Jsem v lávě. Jo, dobrý, tak já ne. To mě, pohoda, na 2. Bolíte, ne? Někdo úplně jde. No, ty jsi za Bohlíkem, pod sebou máš Bohlíka. Dobrý, na 3. Já šteluju. Tak. Sakra. Jsem přešteloval. Bohlík na 7. Pěkně. A úplně do jiných ještě. Než jsme než padali v ostatní. Aha, pardon. Ty krása, s Michalem na 3. Co se tohle? Tak full, no, uvidíme. Úplně jinam. No, moc. Full je moc. Full je moc. Jako tady je na hovno, že tě to uzná i jinou díru, než se máš trefit prostě. A to mám třeba na 2. Michal, lávo. Já na 4. Bohlík. Já jsem na 3. Ale Bohlík nás nevhání, protože byl na 5, tak je to dobrý. Michal, tak na 3. To tu dnes se nějak doří. Vrám a srdce ho hovíjo. Tak pojď. Teď nevím, jestli mám být. Tu domy jako... Hele, Bohlíku. To si děláte srandu, ne? Kluci, strčíte do mě někdo, asi ne, co? Čím ne? Sakra, málo. Na 3, no, nic moc. Já taky. To tebe nedoženu. Michal se tam dobře souseda. Souseda, kam jdeš? Je někdo strčil dolů na zpátek. Samozřejmě to někdo byl, nebyl jsi to sám. Já byl se za váma. Někdo to
tam dobře teďka dostřelil jako nahoře. Souseda na 9, jo. Jo. Vy si říkáte sousede, Kájo, a ne brácho? Mě to už jako zarazil několikrát. Hele, jako takhle na videu mu říkám sousede, no. Aby všichni věděli, že to je prostě soused. Oh shit. Jep, jsem v lávě. Jinak mu říkám Bobánku. Bobánku! Co chceš, Kubíčku? Ale Bobánku. Země láva, možná. Ne. Ale pánové, já vždycky skáču do jiný díry radši. Aha. Dobře. Teď mi řekněte, co mám dělat. Kde jsi? Já nevím. Pěkní se díře. Kde jsou se, tohle to mít je taky úplně kde jinde. Jasně, pěkní se díře, jako to se ti řekne. Ty kde tady je Roman? Hm? Ale... No, já asi... nevím, jestli tam chceš. Zkus to, no. No, asi budu muset, nic jiného mi nezbývá. To jsem. Aha. A to mě chci. V Matrixu. Aha. Vá, Santa. Jsi úplně v jiný mapě. Co to? To jsou nějaký body navíc, ne? Nevím. Jako nechápal sám taky. Kolik jsi dal? Plnej, ale dávej to. Doletíš ven. Přestřelíš, no, seš v hlavě. No, tři. To budeš mít. No, aby se netrefil do tamtý díry, no. Ty tři jsou optimální. Dva. A tři. Já to mám na čtyři. Tak čtyři, pár je tři. Zase tohle. Kde to bude lepší? Pro mě. Já úplně nevím, no. Oh, Tomík, dobře. A oh, já to přestřelil. Já taky. Myslím si, že letím za tebou. A už se zastavil těsně před dírou. Michal, dobře. Čau, Lucí. Já se tě ani nedot. Co děláš, prdela, sousedo? Co pak chceš? Já tě trfím. Kachlíku. No, teď jsem propadl na tvojí. Michal zahoubí. Co tam beru? To se jako musíš až sem? Ne. Hele, Lucí? Ale, ne! Sakra. To nechápu. Dobrý, na jedna. Takhle. Já na tři, já dal první malou. Kolik jsi dal, Kubo? Ty, já nevím. Tři a půl? Ale jako dost doleva. Ono to přitahuje. Doleva? Někam, někam jako zastřed tý celý cesty. Koukám. Ještě s Michalem v hlavě. Znova. Dobře, ale aspoň během tam nějak. Tak jí nejvíc jakoby dolů, doprava. A dej, dej třeba plnou. No, pěkný. To byla ona. To byla ona. No, to je ono, čo? Se pořád nedá. A přitom máte prvé čtyři. Hele, pojď, to je ona.
Těsně, těsně. Ale pěkný, Michal, pěkný. No hele, jsem na druhém. O jeden bod haují. Korona jeden. A já se počkám. Lucina. Já tě neťuknu. Bolík. Všichni na jeden. Bolík haují na jedna. Já na dva. Michal zase propadí rama do děr. Do lávy. Tomík je někdy úplně v díře. Je, Tomíku, to mi mrzí. Opět přeskočil nohu. To se tady směju. To vůbec ani nedaří. Co to mík? Hledal si svou díru a našel. Trefuje se furt ze stejné díry. No hele, Michal už tam bude. Nebude. Ne, Michal je vedle Tomíka. Ale Michalu bych stačí dát tak akorát, a je v díře. Jo, ten je na pěkném místě. Pojď, Michale. Pojď. To dáš. Teď už jo. Začal pískat v uchu. Ha, někdo na tebe myslí. A ve volbou. Jo, že bych postoupil vejš. Když tam, na poslední místo. Hele, a to mi vymyslel strategii. Teď už by to mohl dát. Já ani nevím, kolik je max, asi 18 tady máme nastaveno. Jo, nebo 19. Hmm, to 15, sakra. Pohoň to míku. No, dobrý, hele, jsem šestej. Hele, o dva. Ne. Sakra. Ne, jsem tam. Sorry, jsem byl já. Přiznávám se. To jsem to já. Byla cesta. Jsem tam, na 4. A jsme usad na pauzi. Oh shit. Tak dám 2. Teď tam musím dojet. Dva bylo moc. Oba přestřelil, Boulík už je tam taky. Boulík to má na 3. Já na 9. Ne, stoj. To bylo, jsme máš ty potetický brýle, ale začnou mu hrát. Jo no, tak pěkný, jsme se noutopem, veď. Pozice. To já nevím, jestli trefit, podívej na 8, asi jsem si to pokazil úplně celý. No, buď rád, já budu na 9. To jo, ale já jsem byl jako nahoře, já jsem byl třeba teď druhý, že jo? Na 8, fuj, se propadnu úplně skutečně. A to Mík už má strategii, ten už věk na toho. Jinak přestřelil. Proč to takhle zbytečně to? Byla myš. Hmm.
Ale je tam. No, KM předběh. Ty krása. A v tuto albího jako... Kde je tady díra? Tady jsou dvě? No, dobře. Já jsem to tam prostě nastřel. Co by tady skoro všichni na stejném místě? Do mě někdo ťuknul? Já jsem třeba zase zpátky. Jako všichni. Dobrý, na tři. Aha, bacha, z nich je strašně pomalý, jo? Já jdu zase do toho. Tak to bude další mapa. Jo, ano. To je zase něco dalšího. Boulík už je na 4. Na 5. Michal je... Na 3. Michal je na začátku. Michal má 3, ale... Hele. Přesně tady jsem byl taky. A ten z nich hodně zpomalil, Michal, myslel na to. To po mě aspoň strašně zpomalil. Myšlenka hezká. A jedal bych ještě jednu, tím bych dneska asi končil. Co? Už je pozdě. Asi jo. Co je tohle? Rovně. Přesně jako sousi. Ale někdo mě strčil, já to dal na jeden. Just, možná jsem to byl já. Já jsem spadl přímo za tebe. Pam, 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 pam. Bohulík na 3. Hoví. Pojď. Na 4. Michal je skvělý těch balonky. Michal na 3. A další už není. Hele, hele. Krásná to, že to teď všichni... Hele, boulík. Taky. Na kolik jsi dal? Full gas. Hovno. No hovno ne, hovno jsem dělal ráno. Děkuju. Děkuju. Děkuju, to je team play. Prostě jsme tým. No já jsem furt poslední. Když to začal všichni kazit. Co je tohle? No, předposlední. To je nová plocha, ne? Tak to jsme se dobře odstrčili tam všichni. No, Michal taky mě odstrčil. Ne. Boulík na 1. Já jsem tady na 2, no, o malinko míň. Teda víc. Počkat, jestli ti měl toho monitoru, prosím. Ne. Posluváš mi kameru. Kde tak, kdo vyhrává? K blížku ty to nebudeš. Ne, malý. Hauví. Málo. Hauví asi vyhraje, si myslím. Hauví dal na 3. Hauví vyhraje podle mě. Hauví no. Teď vyhraje asi Hauví. Já jsem byl za výborem volat. Pardon. Jo. A 5. Kájo, kde jsi? Dej tak 1,5.
to jsem dával, to bylo málo. Když dáš váta, je to moc. Tak já se propadnu. Tak je 1 3/4. Je tam. Já se totálně propad. A totálně. No, tak Peťa Howie vyhrál. Peťa se ptá, kdo vyhrává. Já jsem teď říkal, no. Vyhrál Howie.